Ahoj a vítejte u další epizody ze hry MudRunner. Lidi, minule jsme tady narazili, protože jsme tahli tamhle ten kamion za náma a bohužel, protože má na sobě na to naložený dřevo, tak zábora se mu před čumákem zavřela, nebo nezavřela, ale prostě naviják se nám odpojil a nemůžeme tohle auto vzít přes naviják, přes tuhle záboru. Takže, zavolal jsem si sem tohle jeepa, jak vidíte, Chevroleta, OK. A zkusíme to očůrat trošku jinak. Vůbec nevím, jestli to půjde. Ale jeepa tady budeme mít, aby jsme závodu měli otevřenou. Se skidrem si zajedeme dozadu za tamhle tu západní hvězdu a za Western Stara a pokusíme se ho skidrem odtlačit. Takže jdeme na to. Myslím, že jako první teda, to je skidr, já potřebuju teďko Western Star, tady výborně. Změníme se do tohohle traka. Vždycky, když se do něj změním, tak závora se zavře, což prostě není ideální. My teďko pokusíme se teda udělat tady místo pro skidra, to znamená, že odcouváme víceméně dozadu. Vezmeme skidra, zajedeme za trak, zase zpátky najedeme tímto trakem k závoře a budeme doufat, že když já se změním do jeepa a potom do skidra, který je docela daleko od té závory, takže ta závora zůstane otevřená a my tady... Tohle to mohlo být drahý, ok. Tady bych taky mohl koukat trošku na cestu, teda kam jedeme. Takže kamaráde, udělej mi tady místo, ok, tady zaparkujeme to takhle, super, hlavně aby se tady dostal skidr. Tak, možná skidr by se prodostal i na tom mostě, kdybych zaparkoval přímo u cesty, jo. Protože vlastně, no to je jedno. Tak, dáme si skidra. Kamaráde, odcouváme s tebou teďko za ten trak, podbrzdíme tě, ono to pak líp jede vždycky. A dáme, ukáž, jo, vypadá to, že tam se vejdeme. Vypadá to, že se mohl ten trak nechat pouze opravdu... Na kraji, dobře, nepoškodili jsme nic, ale jsem zvědavej, až budeme kabinou tlačit ty klády. Hele, nadečisto, odzkoušíme to, jak moc to funguje, jo. To znamená, že si zajedeme přímo takhle za tenhle ten trak a můžeme ho tlačit, lidi, tohle je dobrý znamení, To znamená, že teďko my půjdeme zpátky tady do Western Stara. Přijedeme až k té závoře. Tak, odbrzdí se příteli. A jsem teďko zvědavý, jak tohle to dopadne. Jestli se nám tudy projede, podaří projet. Tak, cože, neviditelná zeď. OK, neviditelná zeď. Tady už je to nenechá, protože ta závora je zavřená. Takže my teďko máme tady Chevrolet Blazer, který je tady dole. Ten by nám měl otevřít závoru. Skidra. Závora zůstala otevřená, super. A jdeme tlačit. Lidi, jdeme tlačit. Tady toho se nám snad opravdu podaří očůrat, jo. Ale ne. Aj. Já jsem mohl zabrzdit možná trošku taky, co? No, nevadí, ok, takže máme to opravdu. Motor je rozbitej. To si děláš ze mě srandu, ok, já myslím, že... Fail, absolutní fail. My se nedostaneme ani odsud teďko. Máme tady damage 6. OK, myslím, že my máme opravný kit nahoře. Takže zajedeme tady s jeepem, opravíme skidra a pokusíme se odtlačit potom tady toho našeho západní hvězdu, která nemůže tudy projet, protože tady hlídej na vrátici, jestli máme klády a když je máme, tak mě právě nepustí s těma kládama. No, pojď sem, ok, tak, tohle se to by stačilo, teďko, to si děláš srandu, já tady nemám žádný repair supplies a nic takovýhleho, a skidr mi teďko blokuje, skidr mi teďko blokuje most, takže já se nedostanu ani přes ten most, no to je hezký, ok, zkusíme to teda jinak, zajedeme se tady pro opravné věci, aby jsme si mohli opravit tyhle ty traky, co tu máme. Takže jo, chvilku to trvalo, než jsem se sem dostal. Já jsem taky šel s jeepem do garáže, pak jsem si říkal, je, teď já se můžu portnout, tak jsem se portnul tamhle s jeepem, co je vzadu, s tímhle s tím do garáže, ukáž vinč, odděláme. No a cestou zpátky jsem tak pospíchal, až jsem se vysekal a udělal jsem totálku. To znamená, že jsem musel vzít tady opravný trak, naložit na něj opravný body, tady to utility nějaká věc a dojet k tomu ten jeepu, který jsem opravil za 300 bodů. No a teďko máme teda tady v tom traku ještě dalších 300 bodů, v tomhle máme něco kolem 200 bodů, takže jdeme si opravit našeho skidra, lidi. Máme tady, tenhle je ten blazer, super. Tak, nastartuj, kamaráde. Teďko ve tmě se postaráme akorát o to, aby... to je začátek.
Já se tam nemůžu dostat, jo. To si děláš srandu, jsme tady úplně nějakým... Aha, my jsme tady zaseklí v tomhle, to si já... Tak, okej, pojď sem. Tak, ale... Kamaráde, počkej, co když tam pomalu? Nemůžu pomalu to věc ani vůbec, no to si děláš ze mě srandu. Jsme se tady takhle hloupě najeli. Tak možná bude lepší, když se půjdem celý takhle do té trávy a pak to vyjedem přímo. OK, tak, tohle se pomohlo, super. Teďko teda jdeme opravit našeho skidra. Který to odnes absolutní totálkou, myslím. Nebo možná, nevím jestli totálkou ne, nebo jo, ale prostě nestartuje. Takže, super, jsme tady. Repair body, skidr 600-600, jasně. A dáme ještě opravit. Tak, teďko dáme spare wheel, 60 bodů. Opravíme, super, a ještě 390 má poškození. No já myslím, že teda pojedeme zpátky tady. Vezmeme si těch 300, opravíme ho i za ten zbytek, co máme tady dle... Tady my svítíme jenom tou hrazdou nahoře, aha. A co máme tady v tom Chevrolet Bizonu? Bizon, to je tenhle. Tak, teďko opravíme. O, já nemůžu se tam dostat k němu, aha, já to nemůžu doplnit tady takhle. To jsem netušil, moment, co když já se vezmu tohle z toho Bizona? Chevroleta. A můžu teďko... Nemůžu doplnit. Aha, to bych musel doplnit v garáži ty body. No ale OK, takže tohle to bychom měli, to znamená, že s tímhle tím pokusíme se to udělat i takhle. Přece jenom skidr funguje, to je to, co my hlavně potřebujeme. Tak, zaparkujeme s tímhle tím autem tadyhle. Vezmeme si teďko skidra. A zkusíme to odtlačit. Odtlačit ten náš trak, ale tam je neviditelná zeď. Takže bohužel, tyjo, ono to, počkej. Jo, jak vidíte, kola se točí, jakože on by jel, protože ho tlačíme. Ale bohužel, přes tu neviditelnou zeď se prostě s kládama nedostane. Takže je to škoda, závora by otevřená byla, ono by nám to vyšlo. A, kaž tak, jak, prostě se tam nehne. OK, budeme to muset obět celou tu mapu. A věc tady k tomu mostu víceméně, protože to je jediný most, který je otevřený. A nebo se můžeme tady brodit, ale to nevím, jak bychom dali. Musíme to dovízt sem do Lumbermillu. Hej, co bych pro vás neudělal? Celou noc jsem jel, celou noc lidi, abych objel mapu. Jeli jsme teda odsud, vyrazil jsem, jel jsem všechno po hlavní silnici, tady jsem akorát natankoval na benzínce a dojel jsem tedy přes most a dojel jsem až sem. Tady teďko máme problém, nebo ne ani tak problém, ale docela spíš zábavu před náma, protože tady je díra jako blázen v zemi a louže, takže máme oběc tuhle tu silnici tady vedle po tom bahně. Jenomže, haha, objíždět to umí každej, my pojedeme přímo do té louže a doufám, že není moc hluboká. Takže dáme si tady, počkej, jedničku, počkej, dáme pomalou, tak, to by šlo, zapneme cruise control, máme teda náhon na všechny čtyři, máme diferenciál zapnutý. Počkej, dáme mu teď, jak jde rychle, super, malinko se rozjeď, kamarade, bereme, ok, a tady radši klídku na dvojku, na té jedničce, a ta značka na druhé straně. Ale podívejte, jak nastavíte cruise control, diferenciál, náhon na všechny čtyři, to jede, jako by to jelo po zrcadle. Podívej na to, tak to jsem nečekal, že to vyjede takhle krásně. Já jsem si říkal, že tady budeme mít problémy. OK. A to znamená, OK, vypneme zase diferenciál, protože už jsme na zpevněném povrchu. A tohle to už vyjedeme na... OK, možná ho ještě zapneme. Přece jenom jedeme rovně, dokud nezatáčíme na zpevněném povrchu, tak je jedno, že máme diferenciál. Ale teď ho vypnu, OK, a můžeme jet. OK, dáme si zpátky automat teda. Aby se musel držet plyn já a mohl se tím otáčet i kamerou. Tak tohle lidi, jako nic a pojedeme teda do naší pily, která je tady kousek. Já jsem si říkal, tyjo, tady po té bahnitý cestě to asi radši ne, to spíš tohle to bude nějaká challenge. Ono nic, ona to není žádná challenge, ono je to easy peasy, takže tohle to už jenom dojedeme v klídku. Pojedeme samozřejmě maximální rychlostí, co to dá, spotřeba 20 litrů, to mi vůbec nevadí, protože už jsme kousek tady u cíle. Dáme si možná pohledem zevnitř tady ty traky řídit, to je hrozně jednoduchý. Load? Lost? Co? Co? Cože? Počkej, co? Co to bylo? To jsme jako ztratili náklad. OK, takže jdeme si tam zacouvat k tomu.
Tohle si to, a počkej, to jsem zatečel moc. Já doufám, že to teďko půjde tady odsud nabrat takhle. Tak tohle to se mi ještě nestalo, my jsme ztratili náklad. Pane bože, ještě jsou to jenom dvě klády teda. Tak, opatrně tady. Okej, okej. Tak, podél té klády hezky. Super. A teďko teda dáme kotvy. Nevadí, nevadí. A dáme jeřáb. A pokusíme se takým jeřábem nějak kaž naložit. Tak. Tak. Nemůžu. Jsme moc blízko, je to možný. Hej, to je možný. A nebo že by možná mu vadilo, že jsem si na teda právě tu kotvu takhle. Tak, zvedneme ji. Počkej, budeme si tady muset najet. No tak s tímhle s tím jsem nepočítal. Celou mapu takhle objíždím jako blázen, abych tu potom ty klády ztratil. To je jakože fakt. To přece ne. Tak, dobrý. Zkusíme to tady. Zkusíme to tady. To znamená. Uncle. OK. Dáme ji tam. Teďko jeřáb a zkusíme, jestli tohle je teda zezelená ta tečka. A ona že nezezelená. Tak, okej, okay, okej, okay, počkej, vezmeme ji teda takhle silou. Jedna kláda, okej. Okay. Mohli bychom jí dát tady do zádu. A točíme jí tak, hanem, hanem, hanem. A dáme jí dolů, super. Super, super, super. Teďko já doufám, že jedna kláda musí, jo. Teďko to je v pohodě, takže dáme zase jeřáb. Tuhle tu kládu dáme semhle. A dáme si sem i tu druhou a potom se nám to zase zpátky naloží do plnej. Tak tohle lidi, tohle jsem opravdu, opravdu nečekal. Tak, počkej, nahoru, otočíme tě. Jak, takhle, okej, okej. Dolů. Hotovo. Super. A já doufám, že tohle to teďko naložíme nějak v pohodě. Tak a zvedneme teďko tebe. Zvedneme teďko tebe a počkej, počkej, počkej. Tudy, jem. A dáme si ti sem hezky. Super. Tak ok, nakonec teda lehčí než jsem čekal, sice já vím, pořád s tím zápasím, to je hrůza. Ale takhle když se pustím, ok, nepustím, takhle když se pustím, ok, máme tu dvě klády a ono, že teda jsou špatně, jo, takže hele, počkej, ty jsi dobře teďko, fajn, dáme si tě jakoby k sobě a pokusíme se vzít obě najednou teďko. Dáte jakoby k sobě víc. Tak. A. No. Dolů. Haha. Super. A teďko jsou dobře. To znamená, že my teď, když na to klikneme, už jenom budeme muset, OK. Nastavit náš trak v pořádku, takže anchors zvednout. A odbrzdit. Paráda. Paráda, paráda, paráda. Dáme ho takhle na cestu hezky. A já myslím, že teďko už bychom neměli mít problém. Nejsme, jasně, musíme stát asi víc vodorovní někde. Najdeme nějakou lepší, ale jo, tady by to klidně šlo. Tady to vypadá docela jako rovnej terén. Tak, zastav. A zkusíme to ještě jednou. Oh, možná ta kláda jedna, ono jí to možná vadí, že je daleko. Tak počkej. Tohle to budeme ještě muset upravit. Dáme si teda zase kotvy radši, aby se nám to nerozjelo uprostřed práce. A zkusíme jenom tuhle tu jednu kládu sem dát. Tak. Ne. Ono mi to nenechá, já tam nemůžu to tam pušnout. A hele, dobrý. Tak, malinko, udělali jsme si místo. Viděli jste to, jak jsem si to tam elegantně nahrnul a to jako zase nemůžu dělat nic. Ty, na to se nedá koukat, na tohle, co já dělám tady. Tak jo, takže máme tady nějaký problém, protože vždycky, když na ty klády kliknu, tak oni takhle zmizej teďko. Jsou naložený dobře prostě. Load, ok. Ready to pack, výborně, load lost.
Z jakého důvodu, to nevím. Neříkejte mi, že zase budu muset najet někam, kde se nakládají. Do nějakého tohle z toho právě, že kempu, jakoby. To bych tady cestoval ve dne v noci na téhle mapě, to by bylo hrozný. Hele, zkusíme to najít ještě dolů. Jestli náhodou se to třeba neumouří někde tam. Počkej, zkusíme to ještě jednou. Zaparkujeme a dáme tady... Okej, takhle zaparkujeme. A pojď sem. A jo, super. Tak jsem si oddych, paráda. Okej, a můžeme teda jet. Můžeme doručit tyhle ty klády. A hádám, že teda, tak jak jsem říkal minule, že pojedeme s plným plynem, tak to asi fungovat nebude. Takže musíme opatrně, dobře. A jak jsme teda daleko? Už jenom tady výborně jedna zatáčka a hned jsme tam. Doručili jsme tam zatím 3 z 8. No to je pěkný, teď jich máme 6. Tak pak pojedeme ještě jednou. A ještě jednou, to si děláš srandu, aby jsme tuhle tu mapu kompletně splnili. No to je teda veselý. Dáme si ukáž pohled zvenčí, klacky nám mizej pod kolama. Nemají šanci oproti tomuhle. A tamhle už je naše od... Není? Tamhle je odbočka? Není, počkej, že jsem to nepřejel, dobrý. A tamhle už jí vidím na krajíček, je tam nějaká dřevěná cedule u toho. Tak, podívej se na to. Fuj. Lidi, stalo se vám někdy, že jste ztratili náklad? Tohle je za mě teda poprvý, tyjo, u téhle hry. Tak, já teda nejsem v ní žádný zběhlík, já jsem nikdy moc nehrál, já vždycky jsem se spíš jenom tak nějak probrodil v bahně a pak jsem to zase vypnul. Ale my už jsme tady 35 mil za hodinu v pohodě. Tak, krása. Ještě jsem nezničil nějak ten vozejk a ty klády, že se opravdu jako neskutálili dolů. To by byl jasný game over. A tady máme tenhle truck od minule, kde jsme nakládali malý klády. Ukaž, vejdeme se, aby jsem nemusel přepínat auta. Vypadá to, že jo, hele. Tak, pěkný, zaparkujeme tady takhle. Krása. A doručeno. Unload. Voilà, 6 bodů, výborně. Hele, to znamená, že my vlastně tamhle tyhle ty klády, co tu máme. O, taky vás napadlo to, co mě. Když tady vidím ty klády vedle mě, co jsme sem vlastně přivezli minule, že tohle z toho by nám teďko mohlo zachránit, protože tady klády máme tu i traky, takže jedině kdybychom naložili tady jeřábem to, co tu je, tak my vlastně z toho můžeme krásně už dostat těch 6 bodů. Haha, a máme to tady a můžeme okamžitě doručit tyhle ty klády, které jsme si už tady minule vyložili, což znamená, že jsme nejeli zbytečně tak, jak jsem minule myslel. A to je skvělý. Podívejte na to. Máme to doručený teda, super. Máme tady doručit ještě 5 klád, což tady máme další malý klády, který... Počkej, máme jenom 3, kdybychom měli 4, tak to krásně splníme. Protože hádám, že musíme naložit teda 2 ty klády, tam na ten trak zase. No ale tohle je všechno až v příští epizodě. Doufám, že se vám tato epizoda líbila, pokud jo, dejte tomu palec nahoru. Pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, tak koukejte začít. A než bude další epizoda, mějte se fajn. Díky za váš čas a čau.